Sto barevných látek, 100 lidí je svátek, je Ramadán. Že nám jen oči září, víře pohled do tváří je zaprodán. Na krku ozdoby z dřívek a jedna z těch dívek jde ke mně blíž. Já na pozdrav kývám, i o které zpívám, už možná víš. Laj, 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 la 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 la, laj, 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 la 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 la. I přes ten obrázek zkázy té dívce schází jen svatozář. 17 let je to zpátky, co ty bulvární plátky tiskly její tvář. Ten pohled jakoby pálil, mou jakoby chválil každý test. Ty oči si jen tak, i přes všechna léta nelze splést. Laj,